jedno a druhý to z kopce po utkání druhé ligy třetího kola mezi domácím týmem FK Valtorsvaj a pozitivním týmem AC Sparta Praha B. Přivítal oba trenéry, nejdříve Zinka a zároveň přivítal i Aleše Křečka, trenéra domácího celku. Dám slovo nejdříve vítěznému a zároveň vítěznému celku, jako Svobodovi, jak se vyjádřil dnešním utkáním. Prosím. Tak, se budu mluvit asi líp, budu stručnej. Myslím si, že fanoušci dneska mohli vidět útočný fotbal, pozitivní fotbal. I když se hrálo jak z naší strany na našeho jednoho útočníka, i soupeř na jednoho útočníka, tak jsme viděli, že se soupeř i my jsme se dostávali do hodně příležitostí. Že to bylo aktivní, že to bylo pohledný. Do finále jsme rádi, že se hrajou my a naši fanoušci, kteří nás přijeli podpořit. Jsem rád, že padlo i hodně brémek, že jsme se dostali do tabulky. Získali jsme tady, si myslím, zasloužení tři body. Děkuji. Za to Aleš Křeček. Tak my jsme byli hodně dobře určitě. Já souhlasím s Zdeňkem, že tady soupeř hrál zaslouženě. Já nechápu teďka tu proměnu těch hráčů na ten týden. Od Třince jsme opravdu hráli dobře. A dneska předvedeme takhle trapný výkon v některých fázích. Se musím mluvit našim fanouškům, tady přišlo zase hodně, protože to, co jsme předvedli, to bylo v některých momentech až nedůstojný. Soupeř hrál dobře, já nechci říkat, že jsme byli tak hrozný. Soupeř hrál dobře kombinoval, byl důrazný, rychlý, dobrý na míči, hlavně v prvním poločase. Takže nás v těch momentech přehráli. My jsme za stavu 0-0 měli dvě šance, ty jsme neproměnili. A myslím si, že ještě jeden takový zlomový moment bych našel, my jsme dali na 2-1, měli jsme hnedka šanci na 2-2 a dostali jsme branku v podstatě po minutě na 1-3 a potom už opravdu jsme neměli z čeho, neměli jsme sílu to utkání nějakým způsobem dál dramatizovat. Soupeř byl nebezpečný z brinku, do toho mám dát ještě další branky a zaslouženě, znovu říkám, zaslouženě to utkání vyhrál. Děkuji. 17-letý Lukáš Juliš, tři branky tomu Havena, který rozehrával, nestrácel balón, něco na to trenér hostuje to celku. Já si myslím, že to je jednoznačně pilířem, jak má ten Havena, který silově, technicky převyšoval si myslím všechny hráče. Takže samozřejmě zámeru mu ubývali síly, protože nemá herní jako zápasovou vytížení, takže v každém případě číslo 1 Abena a druhé číslo 2 v podstatě Juliš, a že on dal ty branky, já si vzal tu smetanu, ale udělal to pro tým, zápas mu vydařil, se mu vydařil brankově, ale nemyslím jenom ani brankově, na to, že mu je 17, tak je to hráč, který si dokázal poradit v osobních soubojích, podržel míč a když tu sílu měl energii, tak se to dobře postavil, takže odvedl velice dobrý. Roman má na druhé straně přišel, podle mých očí oživil, dal branku. Tak Roman Vachta šel s cílem podpořit samozřejmě, i když šel na beka, tak podpořit hlavně tu ofenzivu. My jsme chtěli potom už třeba hrát na tři beky a někdy spotyvaně výjížděl. Já bych neřekl, že jako oživil to asi dal branku, to je to pozitivní, ale jinak bych nechtěl vyhodnotit, prostě teďka jenom ty hráče, protože si myslím, že ten tým podal špatný výkon a některý ty hráči se na to musí výrazně zamyslet, aby prostě tohle se nám přihodilo, už se nesmí stát. Dám slovo vám. Děkuju. Takže končím tiskovku, přeju jak našemu týmu, aby se za týden s Opavou na domácí půdě dařilo, tak i Spartě, aby navázala ten dnešní úspěch. Když jsem dneska před zápasem řekl, že přál, ať se dneska nedaří, tak bohužel se tak mi to dařilo. Ale to je vždycky zlegrace, takže dámy a pánové, končíme tiskovku a za týden na týden. Děkuji.